Zdar lidi, tady jsou Dašta Filmy a já vás vítám u dnešního videa reakce na druhý trailer Venom Carnage přichází. Ano lidi, tady na programu dnes máme tedy reakci na druhý trailer Venoma 2 a než vlítneme do samotné reakce, dovolte, abych vám vlastně upřesnil, proč jsem tady ty poslední týdny v srpnu nebyl. Bylo to kvůli tomu, lidi, že jsem se vůbec k tomu nemohl dostat, neměl jsem moc času, znáte to se mnou. Užíval jsem si poslední dny prázdnin, chodil jsem na party, furt jsem u nikoho spal, fakt jsem si ten čas nemohl skoro najít a strašně mě to mrzelo. A ještě pravý důvody, který vám ani nemůžu říct, takže omluvte mě, vím, že očekáváte různý reakce na trailery, jako je například Eternals, a recenze na film, jako je třeba ještě Godzilla vs. Kong, který vám dluží, Mortal Kombat a tak podobně. Nebojte se, všechno bude. Ještě vám upřesním, proč vlastně dělám reakci na druhý trailer. Já většinou reakce na druhý trailery nedělám, jelikož víte, jak to s tím mým časem a než bych to sem vlastně na ten YouTube dropnul, tak vlastně už by ten film byl v kinech, ale ještě to stíhám. Ano, Venom 2 bude přesně v říjnu, takže se to odložilo, mělo to být teď v září, ale kvůli asi pandemii se to odložilo až na říjen, takže bude zápasit Venom 2 s Halloweenem a podobně. Takže já nebudu zdržovat, myslím, že už bychom mohli, já jsem vám řekl, co jsem chtěl a jdeme na tu tedy reakci. Samotný režisér tedy ještě jednou toho filmu je Andy Serkis, kterýho můžete znát z Pána prstenů, hrál postavu Gluma, z Planety opic, Cezara. A kdo neviděl ještě můj předchozí video, nebo předchozí, můj první reakci na trailer Venoma 2, tak určitě najdete na mém kanále, popřípadě dejte mi like a odběr, sdílejte, takže vám moc děkuju. No a samotný samozřejmě casting tohoto filmu, Tom Hardy, Eddie Brock, Naomi Harris, alias Shriek, pak tu máme i samotného záporáka, masovýho vraha Kletuse, Woodyho Harrelsona, ano, Carnage, kterýho můžete znát například z filmu Zombieland, Podfukáři, a hrál taky v Planetě opic s Andy Serkisem. Takže tak. No jak víme z prvního traileru, Venom 2 se odehrává asi zřejmě tak rok po Venomové jedničce, kdy vlastně Eddie Brock alias Tom Hardy vlastně stráví s tím symbiotem Venomem a mají nějaká pravidla, nesmí žrát samozřejmě lidi, Venomovi se to nelíbí, tak Eddie mu většinou dělá na schvály. Navíc Eddock se začíná zajímat o případy masového vraha Kletuse, stráví s ním hodně času, chodí za ním do vězení, no a jednoho dne vlastně Kletus vlastně při popravě uteče a stane se z něj Carnage. No a svede s ním víceméně souboj Venom a Carnage, Tom Hardy vs. Woody Harrelson, takže to jsme mohli vidět zřejmě v tom prvním traileru a tak dál. No nic, já nebudu zdržovat, jdem si pustit ten druhý trailer, který nám určitě myslím, že ukáže víc než ten první, který snad bude lepší, protože ten první trailer byl taková tma, moc tam toho nešlo vidět a jsem zvědavej, jak tedy bude vypadat ten druhý trailer. Jdeme na to. Total film. Tak pojď Venome. Maybe here. We should be out there snacking on bad guys. Venom nějaký nasraný. I am a predator. To si. I need to be free. You have got to get control of your aggression, or you will get hauled off into Area 51. Shriek? No, I'm this. You live in my body. You live by my rules. I'm sorry. I don't know what came over me. Let me push it again. Ty vole, také mi mezi nima funguješ, jo. Chudák Eddie. Eddie Brock, I want to give you my story. Vole, Kletus. People love serial killers. Vole, dva úžasný. Kletus, why me? What's mine is yours. And what's yours? Je úžasný. Ty vole! I have tasted. Takže takhle jo, se to do něj dostane. Is not it. Ty vole, ono kousí. All I ever wanted in this world. Mrtě záběr. Wow, what the? I'm not a crazy man. Wait, but I would just need to show
Ty vole, to je dvojka, ale. A je to dvojka. Vole, vypadá to hodně líp než ten první trailer. O hodně! Wow! Ty vole. Ona je vdaná. You could just say I'm happy for you. That was going to be us. I am happy for you. Pane bože! Tady ty vole. Panečku, to je trailer! Konečně trailer, co naláká do kina. Fakt, nemůžu vůbec srovnávat trailer 1 a trailer 2. Opravdu. Kletus alias Woody Harrelson. Ty vole, to vypadá úžasně ten Kletus, ty vole. Když masový vrah má takový schopnosti a dostane se z vězení, ty vole, ještě ten jeho účes, ten jeho oblek, jak vypadal, ty kráso, death, z něj strach, a jak ještě říká, že je pomstichtivý, že chce zabít vlastně všechny ty lidi, co ho dostali do toho vězení, ty vole, bude to masakr, masakr! No a samozřejmě se upřímně se víc těším na postavu Kletuse než na Carnage. Carnage mě zklamal, byla tam... Hned jak tam vychází z toho vězení, tak mě zklamal strašně ten vizuál, čekal jsem, že bude vypadat líp, ale to byl asi jenom ten jedna chvíle, kdy vlastně jsem zatěl takový ten divný pocit, jo, že jsem si říkal, ne, ale na konci, jak tam bojoval v tom kostele, v té závěrečné scéně, v tom traileru s Venomem, tak to myslím, že vypadalo docela už dobře, takže myslím, že zase tak tohle mě trápit nebude, věřím, že Andy Serkis, který je na tady ty vlastně triky, co se týče efekty, strašně výborný, strašně dobrý, takže věřím, že si tohle uhlídá. A já samotnému Andy Serkisovi po tomhle strašně moc věřím, protože ten trailer vypadá o hodně, tedy líp než ten první. A máme tu samozřejmě postavu Shriek, která vlastně má ovládá tu zvukovou bariéru, která vlastně, když křičí, tak má strašně silný zvuk, mohli jsme ji vidět v tom vězení a v tom autě. A uvidíme, fakt ten trailer vypadá dobře, už od začátku ten záběr, jak tam vlastně Eddie jede na té motorce, má ruku toho Venoma a jak pomalu ten Venom se ztrácí, vypadalo to fakt úžasně a samotná samozřejmě chemie mezi Eddie Brockem a Venomem, Tomem Hardym, bude vypadat určitě úžasně a věřím, že tohle bude zachraňovat většinou ten film, protože ty vtipky, ten humor, ty různý pravidla, jak Tom Hardy říká, že prostě nesmí někoho sníst a na konci vlastně, když mají bojovat proti tomu Carnageovi, říká, že mu dovolí sníst koho chce a ten Venom konečně vyleze. No myslím, že tam mezi sebou samozřejmě budou mít asi nějaký mezi sebou spory přes tohle, takže myslím, že si právě ten spor může vyvolat pro nás, pro diváky, strašně velkou zábavu a věřím, že tohle fungovat určitě bude. Takže já jinak v tomhle traileru slíbila se mi strašně proměna, jak se Kletus alias Woody Harrelson proměnil v toho Carnage, hudba k tomu byla úplně dokonalá a určitě se mi to líbilo víc a jsem na to strašně moc zvědavej. Jak říkám, jsem zvědavej na samotný vizuál toho Carnage, ano, viděli jsme ho v tom traileru už v tomhle tom druhém už několikrát, ale furt si nejsem jistý, za ten vizuál vlastně vypadá tak, jak by měl vypadat a v tom vězení mě trošku to dělalo starosti, ale věřím, jak říkám, věřím Andy Serkisovi a strašně se na to těším, jsem rád, že to dali říjen, kdy je takový ten halloweenský hororový způsob a myslím, že tam Venom bude i ten plakáty, ty nový vypadají strašně moc cool, takže věřím, že Tom Hardy a Woody Harrelson a spol si to prostě dají a strašně fandím. Komu mám fandit? Já nevím, já se strašně těším spíš na Kletuse, jako upřímně. No nicméně, tohle byla taková jen kratičkej reakce na tenhle ten trailer. Snad se vám líbil, já už na další trailery u Venoma 2 nějaký teasery dělat už nebudu. Uvidíme se asi v říjnu na Venomoj 2 v kinech i na recenzi. A já se na vás těším u dalšího tady videa, které bude zřejmě reakce, uvidíme na co, ne, já se na vás těším a když se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr, sdílejte,
popřípadě komentář, jaký z toho máte, vy pocity z toho traileru, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo, jestli se mnou to souhlasíte nebo ne, rád si počtu. Davčar mi se s váma loučí a zdar.